Zdravím všechny, tady je Dirzan a vítám vás u prvního tutoriálu. Dneska si vysvětlíme, jak dát video do 7, jak vlastně udělat video a dát ho do 720 HD. Musíme k tomu mít jednu velikou věc, je to Fraps. Já už ho tady mám přichystaný. Takže Fraps je musíte si ho koupit prostě. Jež tady mi to skáče nějaká aktualizace, nechci žádnou aktualizaci. Nechci, fuck you. Fraps je, asi ho nemusím představovat, je to nejlepší program na nahrávání. Já ním teďka natáčím. Já třeba, když tady dám stéhadník. Tak, výborně. Vlastně Fraps natáčí videa ve velikém, ve veliký docela i někdy 15 GB, když to máte hodně dlouhý, ale no to je jedno. Prostě tady máte nějaký to zatím nemusíte řešit, nepotřebujete to, akorát kdo má Windows 7 a máte tady nainstalovaný DVM, tak si to zaškrtnete a budete nahrávat vlastně celou obrazovku. Tak, teďka tady je FPS nastavení. Já tady mám, že si vypnu FPS, dám 3 a klávesou 3 a tady vlastně si můžeme přenastavovat. To jen zapnu. No tak, FPS, jo. Tady vlastně vidíte, že se to mění, jestli teda ty FPS vidíte, tak se to jakoby mění. Dále tady máme Movies, takže tady je vlastně složka, do které budete nahrávat. Dáte si tady Change, prostě. A tady vlastně máte prostě věci, které si to můžete ukládat. Ano. Tady máte klávesu, kterou si vlastně chcete to nahrávání spouštět. Já mám tady F9. Když si dáte tady Disable, tak zase tam máte. Tam nemáte vlastně nic. A já si tam zase nastavím F9. Tak. Recurrent sound, to znamená, že budete vlastně nahrávat i zvuky, jakože budete nahrávat toto. Potom record external input, to znamená, že vlastně budete nahrávat mikrofon. A tohleto je, že třeba když máte space, tak mluvíte a potom vám takový přestane mluvit. Zajímavé. Tohleto bych neřešil, tady to je, že se vám odstraní kurzor. Tady jsou screenshoty, kam se je ukládáte, ale to už nesouvisí vlastně k nahrávání. Tak, teďka si zapneme podcast, popisku videa budete mít tady na to, i na Fraps samozřejmě. Takže, co to je Magic Launcher? Co tento Magic Launcher vlastně umí? Způsob. Je to normální Minecraft, akorát, že trošku jde tam víc jakoby možností. Ježiš, on se to nespustí. Pojď, spustě! Dělej! Já tě zažalujem, ty vole. No, konečně. Tak, tady si dáte setup. No, samozřejmě loading, tak, tady se dáte advance. Tak, a tady máte vlastně Windows size, což znamená, že vlastně vy to vlastně nahráváte, když si tady dáte vlastně, když si tady dáte tady těch 1296 x 758, tak ta 720 HD
tak to HDčkový vlastně vám bude jakoby full screen nahrávat. Potom tady je memory, to už je ale Minecraftová věc, to je, že tady to 1072. Tohle to jsou vlastně 3 GB. Ano. A vy vlastně no to možná řeknu někdy jindy, protože tady to teďka nebudem řešit. Když máte prostě 4 GB RAM, tak ale prostě tak můžete dát prostupnost RAM do 3072 MB. A je to i víc jako, ale to teďka nebudem řešit. Tohle si vypnám, tohle si taky vypnám. Tak. A jdeme. Teda. Tak už to bereme, že jste zmáčkli klavisu F9 a už jakoby nahráváte. Potom dál, jak vlastně, když dáte vlastně střih, tak jak to vlastně dát do sebe. Já používám Movie Maker i Camtasia Studio 7, ale ukážeme si práci spíš tím s Movie Makerem. Tak se vám spust. Pojď. Tak. Tady na to dvakrát kliknete, objeví se vám tato složka a sem si dáte videa a dáte si tady třeba naše staré intro. Nebo prostě to nahraný, co tam máte. Tak. Tady třeba můžete si tady přidat hudby a takovýhle, dá se to tady dělat celkem hodně. A teďka jsem to ještě nenačetl. Tak, dobrý, jsem to načetl. A vlastně co já tady tak maximálně dělám, je, že tady upravuju hlasitost, že to třeba takhle snížím nebo takhle zvýším. To je jedno. Taky třeba timelapse, jestli chcete dělat, no tak tady máte, s tom můžete dělat dvakrát. Ano, dvakrát. Takže teďka tam máte 10. Jestli to máte 4krát, tak tam už máte 5. A jestli to máte 64krát, tak už to mám 32. Jakože takhle se vám to laguje. Tak. A teďka potom jsou nějaké nástroje na střih. Potom tak maximálně ještě tady kde to bylo? Jas. Jo, tady jas. Taky jakoby třeba zvýšit, tohle to už by bylo moc. Takže to třeba snižte, aby se to ještě na to dalo koukat. A třeba tady použít na vše. No, můžete si s tím prostě vyhrát. Potom si tady dáte tady si dáte vytvořit vlastní nastavení, anebo spíš vysoké rozlišení bych dal. Už to tady mám nastavený, Windows 7 720p. No prostě buď si to dáváte v té velký, vysoký rozlišení, nebo prostě doporučeno pro tento projekt. A mám se ještě podívat také videa. Tohle už mi zavřem. Tak vypadni. A to je vlastně všechno. Teď už máte vlastně 720 HD. Teď si tady stačí dát nahrát. A ještě jedna věc, když máte více jak 15 minutové video, tak musíte si tady zvýšit svůj limit. To vy jim tam dáte nějaký číslo a oni vám pošlou nějakou SMS-ku, vy potom akorát opíšete kód, no. Tím se vlastně to, potom stavíte, vyberte soubor, který chcete nahrát a ono se vám to nahraje. To je vlastně tak všechno. Já jsem teďka na mém kanálu Dearzone. Wow. Doufám, že jsem vám aspoň něco řekl.
vlastně jakoby o tom, jak natáčet. Příště uděláme nějaký jiný tutoriál. Takže ahoj.